Strana 38, cvičení 5. Přečteme si zadání, zkuste vysvětlit. No tak zkusíme vysvětlit Ačko. Na výpisu z účtu byl konečný zůstatek zapsán minus 100 korun. Co to vlastně znamená? Já si na to vysvětlení půjčím číselnou osu. Takže někdo měl třeba na účtu uloženou 100 korunů, ale nevybral si jenom 100, ale vybral si 200, čili víc, než měl na účtu uloženo, proto se mu tam potom objevilo mínus 100. Prostě začal dlužit bance. No a to si myslím, že asi zaplatí nějakou pokutu nebo nějaký větší úrok. Podíváme se, jaké je tady vysvětlení. Z účtu jsme vyčerpali o 100 korun více, než jsme měli na účtu naspořeno. Dobře, tohle je zajímavé. Zkuste vysvětlit B, C a D, no a potom se sejdeme a porovnáme si své názory. Tak jdeme na to. Jdeme na to Bečko. Mariánský příkop v Tichém oceánu má nadmořskou výšku minus 10 994 metrů nad mořem. To je zkrátka, už jsme se kdysi dávno s tím letím setkali. Takže je to místo, které není na souši, ale je to v moři. Tichý oceán je moře. Takže Představíme si takhle nějaký pohoří nebo pevninu. Tohle je mořská hladina a tam je nějaké dno a tam je nějaké dno, které je hodně hluboké, třeba tady to místo a tomu se říká Mariánský příkop. Takže když mínus, protože tady je nula metrů nad mořem, přesně u hladiny a takhle dolů, to počítáme v záporných číslech, takže je to nejhlubší místo v moři. Podíváme se, jak to vysvětlují oni. Jedná se o dno oceánu, které leží 10 994 metrů pod hladinou moře. No, tak tohle možná bylo ještě srozumitelnější. Tak, C. -čko. V USA, ve Spojených státech amerických, v údolí smrti existuje místo s nadmořskou výškou minus 85,5 desetin metrů nad mořem. Minus, po kterém můžeme chodit. Tak, jak to je? Zase pevnina, moře, jiná pevnina, ale tam je nějaká prohlubeň, kde není voda. A tohle je mořská hladina, a tohleto místo se nachází pod mořskou hladinou, i když není v moři. Tady to. A protože je níž jak mořská hladina, tak je označena záporným číslem. Jak to vysvětlují tady? Jedná se o nejníže položené místo ve Spojených státech amerických, které leží 85,5 metrů pod úrovní hladiny moře. Tak. No a za D. Doma máme místo, kde je i v létě minus 10 stupňů Celzia. Tak, přišli jste na to, kde vlastně ve všech bytech, ve všech domácnostích asi máte i v létě minus 10 stupňů Celzia. Přišli? Ne? No přece teplota v mrazničce. Tak tohle to bylo docela zajímavé cvičení a já si myslím, že jste se začali orientovat i v záporných číslech v praxi.